Tomáš. Taký kokot. Taký kokot. Počkej, já si ho donesem. Co to má za tréninky? To nejsou moje trény, Tomáš. Hej, Tomáš, to nejsou moje můžete trény. mě říct, Ne, co to je za dementa? ne. Tomáš Brus? A to pejska. Tady je. Hotový. Ten Mayweather, ty píše. Nebo já nevím, co to je. To je pejsek. To je pejsek mojí Adelky. Nevadí. Tomáš, kam jdeš? Dneska výkon. Hej, nešlapej mi po těch věcech do piče. Uní. To, Uní. nezlob se. Buď se slíkni, anebo nemož na no. Tomáš, dívej, tady máš madraci. Tomáš, Já mám národ. tady máš madraci. Jako, nezlob se na mě, a ty chceš si spát v mikině? No ani náhodou. Já se k ní vysleču. No. A tam máš madraci prý. No. A v tričku? No, nemám problém. V triču A v trenkách? a v trenkách. Počkej, já si to všechno poskladám. Tome, To jsou moje katě. To jsou moje kalhoty. To jsou moje... Ne, to jsou moje kalhoty. Jo, dobrý si. To máš tady to, s tou gačou, jo, tady jednou s položkama, tady jo, to s tou sračkou. To je moje. To je teda tvoje. A dívej se, a mobil si hodím tady, jo. A mobil, lej. tam máš tu deku. Ale ne, já jdu tady, uní. Já mám tady. Tomáš! Já mám tady. More, dívej, uspavadlo. Dobré, počkej. Já mám tady. Počkej. Stůj, počkej. Oj. Nechu. Brašulie. Hej, buď se slíkneš, nebo tu nespíš. Tak se slíkni aspoň z toho. Dona, my jsme všichni nazí, dívej. Tomáš. Aj Maro, dívej, on si aj už, Hej, aj puky skládá. demente. To si vyjde. Čo? Ho mi spadl. Ne, spíš, píčo. Zaviesu. Kamo, ty zavěsy byly drahé, to nejde. No ne? Ne, já spím tady, ne. Tak se, Tomáš, slíkni se. Uní. Musíš se slíknout. Uní, každá kurva uhne. Píčo, to Prý, je au. smrad. Uň. Uní. Já se k ní vysleču. No. Hej, Michal, můžeš mu říct, že tam má tu jako postel? Chobotníci. Beďo, píče. Hej, tu máš Mám postel, tady. vole. Dívej, on tě A volá. tam máš tam ty, vyjde to dát. Nemáš ponožky sundané. Tady nemůžeš spát. Nemáš. To je špatné, Kalamatinovi nahoře. Nech on spí. Hej, jo, v pohodě. A když se do prdele. Ty se směješ, ty. Máš ponožky na sobě. No a co? Nemáš mě. Máš ponožky. Tam jsem snu. No a co? Co? Jsi gay? Jo. Já tež. Ale nemám rád geje, co spí s ponožkama to na sobě. Tak uhni. Ne, pojď se na sobě. Máš ponožky, nemám to rád. Já si je chyně sundám. Si je sundej. To nemám problém. To nemám problém. Jeden, druhý. A vyhodí z okna. Jo. A jeden. Au. Tak to byla rána. Kaj máš povlečení z té deky? Teču, jak to byla povlečená deka, chápeš, jo? Ano, toto byla povlečená deka, no. Chápete to prase, pičo? Já jsem prase. Josef Vajda. Aha, A děkuji. tady Tomáš Brus, ztracený případ. Z Ralina, Olomoucká ulice. Opavě. To je do Mariana. Marian. A polev tam v uchu. V Opavě. Marian. To je jasné. Nego. Si fakt spí, vole. To je prdelka. Já mu zaříznu trenky. Pičo, nego. Ještě. Slyšel jsi? Jo. Jo. To je mutant, on se klube.
On se klube celár vyrůstne. Tomáš Mroz hnusná larva. Ten skurvysyn. Nyní se z ní klube člověk. Ale zase můžu já už ten skurvysyn, ale zase by se mě byl. Já tě mám. Tomáš výhod nějaký koláč. Já ho mám. Já ho mám. Já ho mám. No. A ser na to. Hej, Už jde na něj, dívej. To je pičo. Hej, ten si chci. Oj, kurva ty pozráte. A proč jako? Protože ty jsi jediný skurvený, jeden vyjebaný pičo páni. hej, ještě kousek a přihodil jsem. Au, kokote. Hej, přihodil jsem, vole. Já se držím furt. Docela pěkné trenky. Hej, ale hej. Fuj, taká říč. Co se biješ? Posranče. No, ještě Au. kousek. Ještě dopředu a spíš. Co se biješ?